se bez masa stravuju už nějakých 20 let v téhle době. Z toho vlastně vegetarián jsem 19, poslední rok jsem vegan. To znamená, že ani žádné živočišné produkty ve formě vajec nebo mléka. No a vlastně, když jsem s tím začal tehdy v tom roce 89 nebo na tom přelomu, tak samozřejmě ty situace byla úplně jiná. Tehdy byly různé katastrofické scénáře, co mě sportovní doktoři tehdy zahrnovali, jak prostě země bude rachitik a jak prostě absolutně nebudu mít žádnou sílu a jak to prostě se mnou bude z kopce a budou mi chybět různé látky a živiny. A pak postupně, jak jsem k těm sportovním lékařům chodil častěji a vycházelo najevo, že to není pravda, tak prostě se ty názory trošku měnily a i ve společnosti a samozřejmě přibývalo různých vegetariánských jídel a podobně. Takže to bylo čím dál tím lepší. Pak teda jsem v té době hrával vlastně basket závodně. Pak když vlastně jsme vyhráli třikrát mistrovství republiky, tak si asi ti doktoři řekli, že to nebude tak hrozný s tou vegetariánskou stravou. Pak teda přišel další strašák ve formě, že bez živočišných tuků nemůže být žádná síla, že mě v životě třeba nemůžou vyrůst svaly a nic podobného. To se teda taky ukázalo, že není tak úplně pravda. A opravdu některé ty, bych to řekl, ty mýty, které se k té vegetariánské nebo popřípadě veganské straně vztahují, jsou strašně hluboce zakořeněné a během těch 20 let jako to fakt pozoruji v podstatě každý den, kdy spousta lidí tvrdí, sice jako my se vším souhlasíme, nám se jakoby to líbí, prostě to neubližovat zvířatům, etické důvody, environmentální a další. Ale třeba nemůžu se stravovat vegetariánsky nebo vegansky, protože bych prostě neměl sílu, neměl bych energii a podobně. A já prostě sám na sobě vidím, jak je to prostě nesmysl, jo? Že fakt ta rostlinná strava člověku poskytne úplně všechno, co potřebuje. A to jako, že k běžnému životu to je samozřejmě, ale jako k špičkovým sportovním výkonům. Takže prostě tady tohle jsou opravdu mýty, kterým se jako absolutně nedá věřit a fakt je slýchám 20 let a každý den se přesvědčuji, že to prostě není pravda. A já jsem před vlastně rokem přišel na veganství dokonce a tam teda jako ten vliv na tu fyzickou kondici nebo i na duševní jsem jako zjistil, že ještě v podstatě pozitivnější než u toho vegetariánství. Protože jsem četl takový nedávno zajímavý rozhovor s Mikem Tysonem, kterou určitě všichni znáte a který se stal veganem. A který řekl, že vlastně od té doby zažívá jako on to nazval exploze energie, což zrovna v tom jeho pojetí boxu je dost vhodné, takže tohle se to může potvrdit, že fakt člověk cítí ty energie a takové té takové zdravé agresivity, jako i když agresivity je hrozně zdravé, mnohem víc a samozřejmě fyzická výkonnost jde nahoru a člověk se cítí prostě líp, takže jakoby ty moje zkušenosti jak s vegetariánstvím, tak s veganstvím jsou jednoznačně pozitivní a ostatní ty sportovní výsledky jakoby dávají najevo, že prostě s tou bezmasovou stravou člověk může úplně nádherně prostě fungovat a prostě všechno je v pořádku.